Slavná vyspělá civilizace, to, na co se tady díváme, je sluneční chrám. Jejíž příběh je možná základem mýtu o bájné Atlantidě. Ani v těch nejdivočejších snech mě nenapadlo, že budu pracovat na pochopení zániku Minojců a toho, co se tehdy ve druhém tisíciletí před naším letopočtem stalo. Skutečná Atlantida. V úterý ve 22 hodin na CS Mystery.